Proč do města? Musíme na úřad, musíme koupit ty boty. Jaký boty? Na pátek. Na pátek co? No, koupíme boty a... To nevadí, tak si dáme pantofle. To se nemůže. Tak ty normální boty, no, to jsou tady. To taky nemůže. Proč? No. Když jsme tam chodili teď takhle. A co když nebudu mít? Ne. Nebudou. Nebo se budou, ale to už jsem se dívala po městě. Pese ty trubko. Ne, tady je ten zvon, co tady od rána slyším zvon. Karol Gott, ne? No. Ne. Tady zpíváš o 106. Ne. Jo, furt. Když jsem se dělal záchod, jsem tě slyšel celou dobu, a z tu hubu ani nezavřel. Čau, Ziku. Ahoj. No, jediný, kdo tady byl na záchodě, nikdo nebyl. Jo, kecáš. Jo, kecko, kecáš ty.
tady celou dobu krákal. A já jsem tě neslyšel. No za to já jsem tě slyšel, až domluvila. Ale já jsem tě neslyšel. No musel se zahrizovat nějak dveře. No spíš to, že ochrání dveře proti zvuku. No. Nějaký starý tím. No, ten pomačkám něco. Ne. Proč? Já to je těžká úroveň a já nevím jak. A nebudeš vyvádět zase kvůli ní? Ne. No to doufám. No proto. Jsou to jenom hry. Mám tam mám taky pěkné obrázky. Otevři tu ventilačku. To nevadí. Na prdě, no. No to je svý, vám to nevadí. To je máš materiál. Můj. A jo, to máš tak. To jsi škrejčový. Co musíš šít kolo, ty roz... to přešít. Co jsi šít? Nepřešil. Já je neumím. Já tak rozstřílím. Jedině to, no. No, tak dobře, já to chci ještě nechodit. No a mohl bys mi jít v kratěsi aspoň na léce. Jak jsi to už na cinka? Protože... No to upadlo ještě tam u hospody, víš, jak jsi ten cinkal. Aha.